Rádi bychom vám představili pana Iva Rába. Narodil se v roce 1934 v Jablonci nad Nisou do česko-německé rodiny. Už v roce 1938 mu zemřel tatínek na tuberkulózu a záhy po rozloučení s ním museli s maminkou evakuovat do Prahy. My jsme žili ve Smržovce před válkou jako a maminka tam byla na poště jako úřednice a když byl ten 38. rok, kdy se odstoupilo pohraničí, že jo, tak jsme evakuovali do Prahy. V Praze pana Rába čekaly nelehké časy. Prodělal vážné onemocnění, které ho téměř připravilo o život. Opakovaně vystřídal několik různých škol a domovů a jako všichni ostatní prožíval příjezd německé armády a následnou okupaci. S matkou pobývali jako jediný nežide v židovském domě, čím se mladý Ivo stal častým svědkem transportu židů, mezi nimiž měl své známé a přátelé. Jsem dost dobře nechápal, proč se židi musí někam stěhovat, že jo. Protože takhle jako s dětma se jim tak nic moc nevysvětlovalo, protože ta doba byla taková, že do nejlepší jsme nic nevěděli, protože aby jsme někde něco blbýho neřekli. Život pana Rába nejvíce zasáhlo setkání s jeho židovskou guvernantkou Anny Hénigovou. Byli ve Smržovce, měli mě rodiče nějaké styky se židama, kteří prchali z Německa a poskytovala jim tady informace a jak si u nás přenocovali, tak scháněla služebnou, no a měli jsme jakoby služebnou, že jo, jednu židovskou dívku, bylo 21 roku, jmenovala se Anny Hénigová. Byla 21-letá dívka, před válkou možná studentkou vysoké školy. O malého Iva se starala přes jeden rok a jak on sám popisuje, byla velice milá, chytrá a považovali za něco jako svou starší sestru. Z příběhu pana Rába jsme se také dozvěděli, že Anny měla pro strach uděláno. Odmítla plnit některá protižidovská nařízení, jako například nosit Davidovu hvězdu s nápisem Jude. Ona měla jednu takovou zásadu, židi museli být označeni tou židovskou hvězdou takovou. No a ona to odmítla nosit. No, takže to bylo tak trochu to, aby jsme se vyhnuli nějakým nepříjemnostem, tak když jsme třeba šli do města, nebo taky jsme třeba jeli do Podolí, do Žlutých Lázní si zaplávat a tak. Tak jsme spolu mluvili německy, aby si lidi mysleli, že jsme Němci a česká policie jako nesměla ty Němce jako legitimovat třeba. Přestože Anny před sebou měla slibnou budoucnost, nacistické Německo v čele s Adolfem Hitlerem jí podobně jako většině židovského národa přichystalo jiný osud. A byla u nás přes rok, jenomže potom, když maminka jako byla na ty poště jako státní zaměstnankyně, tak jí to nedovolili. Tak pak jako dal nějakého taky jako hospodyně, nějakého továrníka v Karlině nebo v Hloubětině tam někde, ale bohužel se tomu nevyhnula, tomu odsunu, tak se dostala do Terezína a pak jsme už o ní neslyšeli. Pan Ráb ve svém pátrání po Anny nikdy nepřestal. O mnoho let později zjistil prostřednictvím židovské obce, že život jeho blízké Anny neskončil v Osvětimi, ale ještě o mnoho set kilometrů dále. Bohužel však také velice krutým způsobem. Ale po válce se hned přes Červený kříž jsme se po ní viděli a oni řekli, že zahynula v Osvětimi. Chci se zeptat na židovskou obec, jestli nějakou informaci můžeme získat o Anny. No tak jsme získali, bohužel smutnou, protože z toho Terezína je zakrátko transportovali do dnešního Běloruska a to byl likvidační, jaksi tam koncentrační tábor, kde když je přivezli ty židy, tak je tam vlastně hned postříleli. Ptali jsme se pana Rába, jaká Anny byla a jaký měli společný vztah, co k ní cítil a jak vnímal a stále vnímá její krutou smrt. No, tak byla pořád se mnou, že jo, tak to si vybereš i takový stáka ptací sestře a pak když se dozvíš po letech, že jí dáme nějaký parhat, zastřelil jenom tak z plezíru, tak to jako jsem jako dost, jako mě to jako sebralo, bych tak řekl, že jo, protože když někoho máš rád a někdo se o tebe stará a
Ona mě dokonce učila anglicky, jo, takže to, co mě naučila ona, těch několik slov, tak ty umím do dneška, a pak jsem na angličtinu chodil a neznal nic. Pan Ráb na Anny nikdy nezapomněl, stala se součástí jeho života a je přesně tím důkazem, že není důležité, jak dlouhý čas s někým strávíme nebo za jakých podmínek, ale jak moc se někteří lidé dokážou zapsat do našich srdcí. Jako důkaz toho, že pan Ráb nikdy nezapomene, bych chtěl pro Anny vytvořit jeden z kamenů zmizelých, takzvaných Stolpersteinů, v místě, kde společně bydleli. Kámen by se měl nacházet v ulici Ruské třídy před domem 934 a my bychom se také rádi podíleli na tvorbě této památky. Díky tomuto gestu bychom si mohli připomenout osud ženy, na kterou už svět možná zapomněl, ale pan Ivo Ráb nikdy nezapomene a pro nás, mladší generace, by měl představovat nejen pietu, ale také symbol toho, že bychom nikdy neměli dovolit vzniknout dalšímu příběhu o bezpráví a krutosti lidských činů. Jedna nenávist plodí tu druhou a jedno násilí plodí to druhý. No a to je právě to. A když pak dojdete k rekapitulaci toho, co jsem třeba zažil a co jsem odvedl, tak zjistíte, že to všechno bylo zbytečně blbost. Jo. A jak si někdo taky to svědomí pošramotil, že jo. Tak je řídit se tím vlastním rozumem a pátat, proč někdo zrovna chce, abych věřil tomu nebo onomu. Proto je nejhorší, když někdo se celý život něčemu věnuje, podlehne nějaký ideologii, vydá plno sil a pak vlastně zjistí, že vlastně byl na té špatné straně.